Velectěný pane, jsem již dlouholetým vaším straníkem a proto velice se mne dotýká nečestné jednání člena vaší strany, pana Semeráka, kterého jste dali na první místo na kandidátní listinu. Ten pán zneužil naprosto nejen vaší důvěry, ale i vaší manželky. Přistihl jsem vaší paní choť v lesíku na Bukačím in flagranti s panem Semerákem. Divím se, že jste si doma nevšiml, s jak pomačkanými sukněmi se vrací vaše paní manželka choť z procházky. Zkuste se paní choti optat, proč v tom dolíku na Bukačím od 16. května neroste tráva. Přeji vám plného úspěchu při očišťování vaší strany, přítel. Paní Kindlová, když ráno chodíte do kostela, tak váš muž vodí si do sklepa školačky. A než jste ho poznala, už měl tu ošklivou nemoc. Řekněte mu, ať radši nekandiduje, nebo že to jeden otec na něho udá. Prozatím nazdar. Celé město bylo polepeno plakáty a do očí zoufale byly veliké litery tvořící jediné slovo prohlášení. Prohlášení. Odmítám s největším rozhořčením tvrzení mých politických nepřátel, že bych v roce 1913 pojistil svou manželku Marii Trtinovou, rozenou Bradáčkovou, na 25 000 korun a že bych ji byl se zištnými úmysly utopil při koupání v obecním rybníku dne 19. srpna okolo 7. hodiny večerní. Prohlašuji tímto, že jsem nikdy ženat nebyl, nikdy nikoho nepojišťoval a nikdy se ve zmíněném rybníku nekoupal. Štěpán Drtina, lhář, 14 let, přetiskování ručních prací. Prohlášení. Nikdy jsem na trati severozápadní dráhy Pražce netrhal a neprodával je ve velkém a na plzeňské silnici jsem se nedopouštěl krádeží telegrafního drátu.